Goodbye to river, goodbye. Vážení přátelé, pojďme se v krátkém dokumentu podívat do nepříliš vzdálené minulosti, kdy se vozily popílky z teplárny v chemických závodech v okolí do Svatavy. Stručně by se dalo říct, že šlo o dopravu suchého jemného popílku, který se zachytával na elektrofiltrech při spalování hnědého uhlí v teplárně. Pro jednoduchost uvádím jen název chemické závody. Nechci se utápět v mnoha názvech za poslední desítky let. Po shromáždění popílků v Sile byly pod Silo přistavovány železniční vozy známé jako rajky. Tam se naplnily jednotlivé jímky. Po zvážení se vozy odstavily na první kolej do Šturcu. Podle potřeby se 2krát týdně odvážely do Svatavy na vlečku Medard. Ze začátku prováděly přepravu České dráhy. Od roku 2006 do 30. června 2009 se o dopravu staral vlečkař sám. Filmové záběry jsou z jedné z posledních jízd. Mám rád dny jarní a strán rozkvetlou. Pod letní oblohou chci sám ulehnout. Mám rád i podzim, když ztrácí letní čas. A konec konců mám rád i vás. Goodbye to river, goodbye to the tree, goodbye to never the sea. Building a dam, and it's too late to cry. Brazos, stadios, adios, goodbye to the river, goodbye to the tree, goodbye to the night birds that sing.
too late to cry. Brazos, adieu, adios, goodbye. Brazos, adieu, adios, goodbye. Co se s Popílkem dělo dál? Ten se po vyfoukání z vagónu do sila postupně mísil s pískem a vodou a neutralizoval se vápencem. V této podobě se sypal do vagónů Sokolovské uhelné. Ta po vlastních kolejích dopravovala materiál na podloží a svahy budoucího jezera Medard. Tam se podle potřeby překrýval zeminou. Až do roku 2004 se Popílek vozil na úzkém rozchodu 900 mm. Poté, co bylo rozhodnuto o jeho likvidaci, vybudovala Sokolovská uhelná normálně rozchodnou trasu, která v mnoha místech nahradila nebo sledovala trasu původního úzkého rozchodu. I zde se však čas naplnil. Začalo se s napouštěním jezera Medard a Popílky už nebylo kam vozit. 30. června 2010 se uzavřela kapitola míchání popílků ve Svatavě. Během měsíce bylo zlikvidováno kolejiště vlečky i míchací zařízení. No a v chemičce byl provoz upraven vestavěním míchačky na mokrý prach tak, aby byl umožněn odvoz i na korbě otevřeného nákladního automobilu. Popílek tak dnes skončí buď na skládce firmy ASA u Tisové, nebo v plavírně na smolenské výsypce u Břesové. Ale to je již trochu jiná kapitola. Mám rád dny jarní a strán rozkvetlou. Pod letní oblohou chci sám ulehnout. Mám rád i podzim, když ztrácí letní čas. A konec konců mám rád i vás. Goodbye to the river, goodbye to the tree, goodbye to the night bird, the same in the breeze. The building is down and it's too late to cry. Brazos, stadios, adios, goodbye. Goodbye to the trees, goodbye to the night birds that sing in the breeze. They're building it down and it's too late to cry. Brazos, adios, adios, goodbye. Brazos, adios, adios, goodbye.